Byli oddané a čestné a za svůj klan by položili život. Nedávné archeologické výzkumy ukazují, že ženy hrály na bojišti významnou roli. Tohle je skutečný příběh o Takeko Nakano, bojovnici, která v roce 1868 čelila obrovské přesile v bitvě, která znamenala konec samurajské éry. Roztomilé, sexy a poslušné. V 21. století jsou ženy v Japonsku často zdětinšťovány v komiksech manga a v populární kultuře. Ale ve zdejších školách bojových umění pokračuje starověká tradice japonských válečnic. Jejich největší idol? Takeko Nakano. Skutečná legenda mezi bojovnicemi. Edo, Japonsko 1853. Šestiletá Takeko netušila, co si pro ní osud připravil. Vyrůstala v zámožné aristokratické rodině v Edu. Byla obklopena jedněmi z nejdrsnějších bojovníků na světě. Samuraji. Po více než 1000 let samurajové vévodili japonskému válčení díky propracovanému brnění, smrtelným zbraním a komplexnímu kodexu cti. Klan Aizu, ke kterému Takeko patřila, stál na vrcholku samurajské společnosti. Byl přímo napojen na vojenského vládce Japonska šóguna. Takeko brzy zjistila, že samurajové z klanu Aizu si musí svá privilegia těžce zasloužit. Začala se vzdělávat. Učila se kaligrafii a poezii, ale musela ovládnout ještě jednu disciplínu. Musela se naučit bojovat. Tvrdý trénink bojových umění šel ruku v ruce s etickým a morálním vzděláním samurajů Aizu. Vždy jednej správně. Vždy jednej správně. Respektuj starší. Respektuj starší. Nebuď zbabělec. Takeko věděla, že ve škole samurajského mistra Daisukeho je kvůli striktnímu režimu její dětství u konce. Brnění, které vidíte nad mým ramenem, bylo vyrobeno pro dítě. Taková brnění dostávali 7letí až 12letí chlapci z bohatých samurajských rodin. Přestože vás odebrali rodině, po celou dobu výcviku jste byli se svým klanem. Vaše povinnosti bojovníka se soustředily hlavně okolo věrnosti vašemu klanu. Historicky byla většina samurajů drobnými vlastníky půdy. Když muži odešli do války, ženy byly vycvičeny, aby ochránili pozemek před nepřátelskými klany. Takeko měla štěstí, její rodina si mohla dovolit formální vzdělání pod vedením proslulého instruktora bojových umění Aizu. Zatímco dívky z níže postavených samurajských rodin mohly skončit v nevolnictví. Pod železnou vládou šóguna bylo období Edo relativně pokojné. Ale bdělí samurajové Aizu své ženy nadále trénovali.
A během hodin mistra Dajského začala Takeko projevovat svůj přirozený talent. Děkuji, mistře. Svatyně Shinto zasvěcená bohu bojových umění. Stejně jako jejich předchůdkyně začínají i dnešní mladé dívky klanu Aizu svůj výcvik v duchu samurajských žen. Jejich techniky se během století bojů zdokonalily. V samurajské historii byl výcvik mladých žen mnohem víc než jen fyzické cvičení. Trénují své tělo i ducha. Naučí se respektu, rozvaze a způsobům. Takeko brzy objeví další vášeň. Žízeň po vědomostech. Hltá mnoho příběhů o japonských bojovnicích, generálkách a vládkyních. Ale nejhlubší dojem v ní zanechá legenda o krásné samurajské bojovnici Tomoe Gozen. 600 let předtím, než se Takeko narodila, učinila tato zkušená jezdkyně a samurajská generálka ve 13. století nejvyšší oběť pro svého milence. Tomoe Gozen je známá díky statečnosti, kterou se prokázala proti drtivé převaze. Ona a její velitel čelili ohromné přesile. Její velitel jí nařídil, aby unikla. Ona však odmítla. Místo toho zaútočila na nepřátelského vojevůdce a usekla mu hlavu. Tím získala drahocenné minuty pro svého velitele, který si mohl připravit svou vlastní počestnou smrt tváří v tvář nevyhnutelné porážce. Takeko měla krutý výcvik. Jako elitní studentka dělala 1000 seků mečem denně. Ale svět, který znala, se měnil. V roce 1853 bylo Edo jedním z největších měst na světě. Žilo v něm přes 1 milion obyvatel. Hemželo se to v něm kupci a nejnovější módou. Ale také to bylo místo ekonomického strádání a rostoucí nespokojenosti se šógunem. Mimo samurajské pozemky bylo mnoho chudých, hladových a zoufalých. Dokonce i někteří níže postavení samurajové žili v chudobě. Prosím, zaplaťte své účty. Navzdory jejich omezenému majetku byli samurajové v období Edo na vrcholu společnosti. Dokonce i bohatí kupci museli ustoupit před postavením samuraje. Mezi samuraji je striktní hierarchie. Jakýkoliv projev neúcty vůči Takečině matce mohl skončit okamžitou smrtí. S rostoucími nepokoji po celé zemi se šógun spoléhal na to,
že jeho samurajové Aizu udrží 260 japonských nepřátelských samurajských klanů pod kontrolou. Takeko vyrostla na nebezpečném místě. Edo bylo plné politických intrik a rostoucí nespokojenosti mezi samuraji, kteří vinili šóguna ze stále nestabilnější ekonomiky. Pobřeží Eda 1853. V době největšího vnitřního napětí se u pobřeží Eda náhle objevila eskadra amerických válečných lodí, které velel komodor Matthew Perry. Za posledních 150 let šóguni prohlubovali izolaci Japonska. Kupci, kteří zabloudili na japonské ostrovy, byli buď vykázáni nebo popraveni. Perry byl odhodlán, že neodpluje, dokud neuzavře obchod. Ale šógun pořád oddaloval vyjednávání v naději, že se Američané vzdají a Japonsko prostě opustí. Frustrovaný Perry se uchýlil k poslednímu varování. Vypálil z kanónů, aby ilustroval svou moc. Děla komodora Perryho byla mnohem sofistikovanější než ta japonská. Měla mnohem větší dosah a byla mnohem silnější. Perryho trvalá přítomnost v Edu způsobila mezi hrdými samuraji rozhořčení. Protože šógun neměl prostředky na odvetný úder, podepsal tolik opovrhovanou obchodní dohodu se Spojenými státy. Samurajové věděli, že musí změnit své starověké způsoby, jinak prohrají proti novým námořnickým silám. Po průlomu Američanů začaly k Japonsku připlouvat i britské, francouzské a ruské flotily. Zakládali obchodní místa a přinesli sebou zboží a vliv západu. Jejich dopad měl Japonsko už navždy změnit. Jak západní vliv rostl, mnoho samurajů obviňovalo šóguna z pochlebování západu a tím i zneuctění Japonska. Šógunovi ozbrojenci z klanu Aizu byli ostražití vůči jakýmkoliv známkám rebelie. Mezitím Takeko zesílila a získala tolik schopností, že ji mistr Daisuke seznámil s Naginátou. Mocnou zbraní, kterou bude jednoho dne naprosto dokonale ovládat. V Japonsku je se ženskými bojovnicemi tradičně spojována Nagináta. Byla to velmi univerzální zbraň. Jak vidíte, má velmi dlouhou rukojeť a také dlouhý dosah. Protivníkovi se s ní dali zasadit rozsáhlé řezné rány. V srdci moderní Osaky se starověké techniky Nagináty vyučují dodnes. Midori Tanaka je velmistryní elitní školy bojových umění. Vyučuje se zde bojový styl, který se od 14. století nezměnil. Můj otec mě trénoval od mých 9 let. Stanu se další ředitelkou školy. Každý den cítím hodně tlaku a zodpovědnosti. Nagináta je ideální pro ženy bojovnice. Nejvíce při ní záleží na dovednostech a na rychlosti.
V boji je Nagináta stejně smrtelná jako slavný samurajský meč. Při výrobě čepelí nagináty se užívají stejné techniky jako při výrobě čepelí pro japonské meče. Tvrzené, temperované ostří a podajnější, ohebnější tělo čepele z ní dělá smrtelně efektivní zbraň. Tohle je vchod do samurajského sídla. Tady máme nagináty. Nagináty byly často svatebními dary, aby mohla manželka v případě potřeby ochránit dům. Jsou na stěnách hned vedle vstupu pro případ nouze. Boj s naginátami se v Japonsku praktikuje dodnes jako sport. Přesto se ve škole velmistryně Midori vyučuje tradičním způsobem, aby zabil nepřítele. Pokud se žena potřebovala bránit, nagináta k tomu byla velmi dobrou zbraní. Díky délce čepele jste si mohli držet od těla soupeře, který by jinak využil svou převahu v síle a váze. Ukážu vám, jak mu useknout nohu. Když unikne před prvním výpadem, pořád ho mohu seknout, protože můžu otočit čepelí k druhé noze. Edo 1863. Od chvíle, kdy Takeko začala se svým samurajským tréninkem, uplynulo už 10 let. Ve věku 16 let se stala mistryní. Vzdělaní jedinci měli ovládat pero i meč, ale bylo velmi neobvyklé, aby 16letá dívka mistryně zvládala boj s naginátou. Zjevně byla velmi výjimečná. Takeko učila mladší studenty. Mezi nimi byla i její sestra Yuko, která také chodila do dajského školy. Ale mladá samurajská žena musela ovládnout ještě jednu zbraň, jako poslední možnost. Když se z děvčat ze samurajských rodin staly ženy, dostali kaiken, neboli dýku. Samurajka ji měla neustále při sobě, ať už zastrčenou v rukávu, zasunutou vpředu za kimonem, nebo ukrytou v šerpě. Použij dýku k tomu, abys zablokovala útok. Použij zadní část čepele, nikoli její ostří. Díky tomu budeš mít pořád možnost podříznout soupeři hrdlo. Samurajská matka má povinnost darovat svým dcerám osobní dýku. Jejím hlavním účelem je zachování rodinné cti. Nejdůležitější využití kaikenu bylo při rituální sebevraždě. Cílem bylo dosáhnout počestné smrti. Vysoce postavené ženy z klanu Aizu, jako byly Takeko a Yuko, musely být ochotny obětovat svůj život pro pána, klan a svého manžela.
Sebevražda samurajské ženy vyžadovala speciální přípravu. Nohy musela mít svázané pásem z kimona, aby zajistila, že i po trýznivé smrti bude vypadat elegantně. Kromě získaných bojových dovedností bylo cílem drahého vzdělání samurajských dívek to, aby se z nich staly kultivované, uhlazené a vzdělané nevěsty. Pak mohly být provdány, aby vystavěly nebo upevnili spojenectví s ostatními klany nebo rodinami. Než Takeko odešla ze školy, mistr Daisuke představil její rodině svého synovce. Pokud by Takeko manželství přijala, její život by se dramaticky změnil. Musela by se podřídit svému novému manželovi. Osvojila by si tradiční samurajské způsoby. Jedním z nich bylo natření zubů na černo, což bylo tehdy moderním zvykem vdaných žen. Pro mladé ženy z klanu Aizu to nebyl čas vhodný k založení rodiny. V zemi byly občanské nepokoje. Pokud by Takeko nezajímala politika, byla by to perfektní nevěsta. Byla hezká, dobře vzdělaná a pocházela z mocné samurajské rodiny. Zpátky v Daisukeho škole si samurajové Aizu všimli, že rozladěný mistr přiostřil situaci. Pokud by se jednalo o skutečný souboj, mistr Daisuke by byl mrtev. Ze studentky se nyní stala mistryně. V 16 letech opustila Takeko mistra Daisukeho, aby pracovala jako instruktorka bojových umění. Mimoškolní pozemky si Takeko všimla, že se začaly objevovat politické karikatury podivně vyhlížejících cizinců. Do Eda dorazil také Henry Schnell, bývalý pruský armádní důstojník holandského původu, kterého si pruská ambasáda najmula jako překladatele. Henry byl na jedné straně jedním z těch, kdo přišli do nové země zbohatnout, ale měl také romantickou stránku. Rychle se do Japonska zamiloval, oženil se s Japonkou a nakonec přijal japonské jméno. Zpočátku byli obyvatelé Eda pobaveni západními kupci a diplomaty a jejich neúmyslným ignorováním místních zákonů a zvyků. Ale mnoho hrdých samurajů cítilo k cizincům odpor kvůli zpochybňování jejich staletí staré autority a ponižování nevítanými obchodními smlouvami. Obzvlášť samurajové, kteří byli proti šógunovi, považovali japonského vládce za loutku cizích ďáblů. Hledáš potíže? Tehdy bylo Edo pro cizince nebezpečným místem. Bylo tam hodně samurajů, kteří jimi opovrhovali a nelíbilo se jim, že s nimi žijí ve městě. S rostoucím počtem útoků na cizince začali povstalečtí samurajové vzdorovat šógunově vládě.
Shromažďovali se pod praporem císaře, který byl dědickým a bezmocným vládcem se sídlem v Kjótu. Vynořily se dvě síly, klany císaře versus šógunovi muži. Samurajové z klanu Aizu zůstali věrní šógunovi. Připravovali se na válku. Samurajové Aizu brali vojenské vzdělání velmi vážně. Postavili tuto obrovskou samurajskou akademii, která v období Edo patřila k největším svého druhu. Bylo v ní přes 1000 studentů a 200 učitelů. Klan Aizu byl hrdý a považoval se za vzdělanou bojovou elitu, téměř rovnocennou s rodinou samotného šóguna. Představte si tohle místo plné aktivity. Samurajové zde trénovali šerm a učili se zacházet s kopím. Jezdili na koních a stříleli ze zbraní. Právě tady vznikla jejich reputace jedněch z nejlépe vycvičených bojovníků v Japonsku. Samurajové Aizu postavili 150-metrový bazén, aby v něm mohli trénovat boj ve vodě a naučili se plavat v samurajské zbroji. Mezi jejich cvičení patřilo například to, že drželi tác s polévkou nad hladinou, zatímco se brodili ve vodě. Cílem nebylo jen to, aby udrželi svou mušketu v suchu, ale také, aby dokázali pevně zamířit, než vystřelili. Myslíme si, že mnoho bojovníků Aizu mělo zastaralé střelné zbraně. Tohle je tradiční mušketa s doutnákovým zámkem. Dokázala vystřelit 2 rány za minutu. Nabíjela se přes hlaveň. Při iniciaci se spoléhala na zápalnou šňůru, která byla tady. Od 16. století se moc nezměnily. Zatímco bojovníci Aizu se museli spoléhat na zastaralé zbraně, císařovi muži měli zásoby moderních pušek a kanónů. Císařovi samurajové si byli jistí ve svých nových zbraních a troufli si požadovat šógunovu hlavu. V ulicích města vypuklo žhářství a hrůza. Šógun musel reagovat. Nařídil, aby armáda o 15 000 mužích vedená bojovníky Aizu zničila rebelskou pevnost v Kjótu. Doba Fushimi 1868. Císařovi muži byli v přesile 3 na 1, ale s jejich novými puškami a kanóny neměli šógunovi samurajové šanci. Šógun skončil. Jeho dřívější spojenci ho jeden po druhém opustili. Aizu vytvořili spojenectví severních klanů jako opozici vůči císaři. Po této porážce šógun spanikařil a na lodi uprchl zpátky do Eda. Císařova vítězná armáda se vydala k hlavnímu městu. Edo se rychle vzdalo. Všichni přeživší samurajové Aizu byli povoláni zpět na sever, aby se naposledy postavili císařově armádě. Ale pořád byla naděje. Bojovníkům Aizu přišel na pomoc Henry Schnell, který se vzdal svého postu překladatele a nabídl své služby. Tohle je puška Spencer. Podle všeho jich měla říšská armáda velké množství. Spencer je opakovací puška. Nabíjí se pomocí zásobníku v zadní části. Ručně se natáhne a vystřelí. Dokázala vystřelit až 15 střel za minutu, což bylo oproti zastaralejším typům dramatické zlepšení.
Henry měl plán, jak dostat tolik potřebné opakovací pušky do Aizu. Císařovi bojovníci si dokázali osvojit západní styl zbraní mnohem rychleji. Nicméně klan Aizu se s Henryho pomocí pokusil dostat na jejich úroveň skrze nedaleký přístav Niigata. Klan Aizu byl obklopen pevninou a neměl vlastní přístav. Se zásilkami přes Niigatu se Schnell a jeho bratr stali hlavními pašeráky zbraní pro klan Aizu. Kvůli potřebě udržet tok zbraní dostal Schnell vyznamenání a status samuraje. Teď si jedním z nás. Do tohoto okamžiku získali status samuraje jen 2 cizinci ze západu. Schnell byl 3. Ale byl Schnell schopný doručit zbraně? Během ústupu z jihu utrpěla armáda Aizu těžké ztráty. V srdci jejich obrany byl nyní hrad Wakamatsu. Princezna Teru, sestra vojenského vůdce Aizu, se musela spoléhat na armádu z mladých chlapců, starců a 600 samurajských žen. Ženy z vysoce postavených samurajských rodin, jako byla princezna Teru, se obvykle neúčastnily otevřeného boje, ale byly velmi nápomocné při organizování obrany hradu. Ženské obránkyně často hasily ohně, starali se o zraněné a připravovali munici. Ale v nastávajícím konfliktu musely ženy vyplnit řady zdecimované armády. Ale skutečně hrály ženy ve velkých bitvách klíčovou roli? Odpověď bychom mohli najít v tomto nenápadném lese. Silné bouřky způsobí, že některé takovéto stromy popadají na zem. Pod nimi se pak objeví spousta lebek a dalších kostí. V samurajském boji je cílem useknout soupeři hlavu a držet ji ve vzduchu jako triumf. Hlavy, které byly ukořistěny v boji, se vystavovaly s cílem oslabit morálku poražených protivníků. V roce 1580, 300 let před posledním útokem klanu Aizu, bojoval samuraj Takeda v zuřivé bitvě proti útoku od moře u Senbon Matsubari. Všechny kosti patřily náctiletým dětem nebo dospělým. 30% koster bylo ženských. 1/3 bojových sil tvořily ženy. Kosti žen a dětí se nacházejí v půdě, kde došlo k obléhání hradu. Ale tady žádné hradby nebyly. Ženy sem přišly, aby bojovali a zemřeli. Místní pohřbili nalezené pozůstatky do 2 metry hlubokého hrobu poblíž bývalého bojiště, který je dodnes považován za nepřístupné a posvátné místo. Dokonce i dnes mají místní strach z duší zesnulých, kteří zde přišli o své životy před stovkami let. Omlouvám se, ale zdejší obyvatelé nás požádali, abychom už nechodili blíž.
Po tomto objevu začali japonští archeologové prohledávat i ostatní bojiště kvůli kostrám ženských bojovnic. Na všech byly výsledky stejné. Potvrdili, že průměrně 30% koster nalezených na těchto bojištích patřilo ženám. Ale proč přínos samurajských žen v bitvách zůstal tak dlouho bez povšimnutí? Účast ženských bojovnic v japonských bitvách se z velké části nezaznamenávala a po staletí se v podstatě přehlížela. Čest a sláva měla být určena mužským válečníkům. Po pádu Eda bojoval klan Aizu za to, aby udržel své zásobovací trasy. Schnell velel armádní jednotce klanu Aizu. Jeho cílem bylo zajistit životně důležitou zásilku pušek, které měly dorazit do Nigaty. Ale císařská armáda Schnella rychle obklíčila. Nedokázal Nigatu udržet. Člověk, který měl být zachráncem klanu Aizu, padl, aby zajistil zoufale potřebné zbraně. Stěží si zachránil svůj život. Schnellův příslib moderních pušek byl poslední nadějí, kterou klan Aizu měl. Jakmile byl přístav Nigata ztracen, zbývali jen obránci hradu. Císařská armáda dobyla cestu provinciemi klanu Aizu a mířila k hlavnímu městu Wakamatsu. Útočníci znásilňovali a prodávali zajaté ženy klanu Aizu jako otrokyně cizím mocnostem. Mnoho žen uprchlo do hor. Jiné, včetně manželek důstojníků klanu Aizu, spáchali sebevraždu. To proto, aby se vyhnuli znásilnění a hanbě a aby zachránili svou pověst. Yuko následovala svou starší sestru Takeko do Aizu. Byla zoufalá z toho, co se mohlo stát. Ale Takeko nehodlala spáchat sebevraždu. Sobě i sestře ostříhala vlasy po vzoru mužských samurajů. Sestry měly bojovat za přežití svého klanu. A nebyli sami. V hlavním městě Aizu Wakamatsu přilákali proslulé dovednosti Takeko s Naginátou místní samurajské ženy, které byly odhodlány bojovat. Nikdy nelži! Nebuď zbabělec! Vždy respektuj starší! Držte stráž! Takeko, ke které se přidala matka a sestra, začala připravovat ženy na bitvu. Princezna Teru chápala, že samurajské ženy jsou pod vedením Takeko ochotny obětovat své životy. Ve jménu Aizu vám děkuji.
Jak se nepřítel blížil, mnoho žen a jejich rodin psalo básně o smrti. 2 sestry ve věku 13 až 16 let napsali tuto báseň. Píše se v ní: ruku v ruce jako jeden člověk kráčíme vpřed, odvážíme se přijít k hoře smrti. Dle samurajské tradice museli Takeko a Yuko napsat své básně o smrti. Tím měli vytvořit dojem krásy a zanechat poslední zprávu pro případ, že by přišli o život. Samurajská společnost si zakládala na ceremoniálech. Rituály smrti pomáhaly připravit jedince na počestnou smrt. Nevyhnutelná konfrontace těžce dopadala na Takečinu mladší sestru. Mám z té války strach. Jako válečnice Aizu uzavřeli pakt, že nezemřou zahanbeny. Až nadejde čas, nechť zemřeme společně. Wakamatsu je nyní zcela obklíčeno císařskou armádou. Bitva konečně začíná. 5000 bojovníků klanu Aizu, kteří nemají dostatek zbraní, v obležení 15 000 nepřátel. Císařská armáda zablokovala všechny přístupové cesty do hradu. Najednou zaznělo volání k proražení blokády. Takeko shromáždila své ženy, aby se přidali ke zbytku armády samurajů Aizu. Po cestě se k nim přidali další ženy. Celkově utvořili 18člennou skupinu. Když konečně dorazili k základně Aizu, Takeko se dostalo neurčitého ohlasu. Ženy v naší armádě přináší hanbu na Aizu. Jako samurajská žena se musela Takeko podřídit veliteli. Jsme odhodláni bojovat za všech okolností. Čest a sláva byly určeny pro mužské válečníky. Pro samurajského muže by bylo ostudné, kdyby mohl být výsledek vítězné bitvy jakýmkoliv způsobem připsán ženám. Takeko měla poslední možnost. Pokud nepřijmete naši pomoc, vezmeme si své životy. V extrémních případech měly ženy povoleno bojovat. Obzvláště v případech prohraných válek, kdy ženám hrozilo zotročení, zabití nebo znásilnění. Yanagibashi 10. října 1868. Další den se Takečiny ženy konečně přidali k aizuckým mužům. Ale byly odříznuty od hradu obrovskou jednotkou císařské armády.
Ráno 10. října 1868 ženy klanu Aizu věděly, že budou čelit jednotkám se střelnými zbraněmi. Plán byl proto zaútočit náhle a vší silou a dostat se na takovou vzdálenost, aby mohli použít své čepele. Zatímco vojenská složka s takečenými ženami zaměstnala nepřítele, další 2 jednotky zaútočily z křídel. Cílem bylo udělat průlom a vrátit se k hradním branám. Těm ženám muselo být jasné, že se jedná o sebevražednou misi proti ohromující přesile. Byl to okamžik, kdy Takečin rozsáhlý samurajský výcvik vyvrcholil do jedné rozhodující akce. Takeko a její jednotka nejspíše čekali, až nepřítel vystřelí. Jejich nejlepší šancí bylo vyřítit se a nepřítele rozsekat. Na samurajských ženách bylo úžasné to, že útočili s tradičními a starověkými zbraněmi s čepelemi proti moderním puškám. Ženy! Byl vydán rozkaz, aby ženy zajaly živé. To, společně s některými neskušenými vojáky, umožnilo vyřítit se na bitevní pole a bojovat proti nepříteli zblízka. Protivník byl šokován smrtelnou zuřivostí aizuckých žen. Musíme si uvědomit, jak byly tyto mladé ženy statečné. Yuko měla 16 let, když musela podřezávat muže na bojišti. Podle kronik klanu Aizu způsobila Takeko v nepřátelských liniích chaos. Kvůli tomu se z ní stal hlavní cíl. Yuko se rozhodla, že svou sestru zachrání před potupným osudem, vítěznou trofejí. Musela udělat něco nemyslitelného. Useknout své vlastní sestře hlavu.
Po Takečině smrti dokázali přeživší klanu Aizu prorazit nepřátelské linie a dostali se do bezpečí hradu Wakamatsu. Ale válka byla definitivně prohrána. Více než 50 děl střílelo na hrad ve dne v noci. Po měsíci těžkého bombardování, když jim docházelo jídlo a munice, se princezna Teru konečně vzdala císařovým generálům. Ale před samotnou kapitulací vydala ještě poslední rozkaz. Nechala hrad bezchybně uklidit. Jak vítězové vkročili do hradu, čekal je strašlivý objev. Více než 230 aizuckých žen raději spáchalo sebevraždu, než aby padlo do rukou nepřítele. Nepřátelé po sobě na chodbách zanechali špinavé stopy. Než Teru předala hrad císařské armádě, nechala ho uklidit. Měla to být zpráva, která říkala: možná jste nás porazili, ale nikdy nezlomíte aizuckého ducha. Obklíčení hradu Wakamatsu označilo konec tisícileté éry samurajů. Noví vládci zrušili elitní samurajský status a nařídili jim odevzdat své slavné meče. Šógun byl poslán do penze a přeživší válečníci Aizu byli vykázáni do pustých krajin severního Japonska. Jejich hrdá historie a kultura klanu byla vymazána vítězi. Co se stalo s Yuko? Po bitvě se vydala do rodinného chrámu.